Se ženou jsme se přestěhovali do Benátek před 12 lety. V současné době pracuji jako stavbevedoucí ve společnosti Výtahy VNC. Převážně stavíme výtahy v Praze. A zároveň se ženou provozujeme Hobby Market, RM Centrum, Jiřice, odkud mě asi většinou znáte. Od mládí jsem se věnoval atletice. Atletika mě naučila, že bez tvrdé práce nejsou výsledky. A díky tomu, že to byl individuální sport, tak člověk velice brzo pochopí, že buď to tvrdě pracuje a výsledky se dostaví dříve nebo později, anebo prostě ty výsledky nejsou. Naučil jsem se nevymlouvat se na druhé a spolehnout se sám na sebe a na tým lidí kolem sebe.